Lidé se vždycky pokoušejí vyřešit záhady, se kterými se setkávají. Nové technologie přitom umožňují získávat nové informace. A tak pokračuje také sběr důkazů, které by nám měly objasnit jednu z největších záhad. Historie uvádí hledání tajemství. 10 000 let před Kristem. Tajný ráj. Vysoce vyvinutá společnost. Obrovské mocné království, panující nad vodami. A pak v jediném okamžiku udeří katastrofa. Ostrov Atlantida zmizí navždy. Zmizela Atlantida. O Atlantidě se říkalo, že to byla první rozvinutá civilizace na světě. Mocné království. Po celá staletí přesahovala naši představivost. Většinou si lidé o Atlantidě myslí, že to byla technologicky velmi vyspělá civilizace, která byla schopná kosmických letů, která měla automobily, ponorky a tak podobně. Ale to, čím je nejznámější, je její zmizení. Předpokládalo se o ní, že ležela někde uprostřed Atlantiku, podle legendy před 12 000 lety, a že zmizela náhle během jedné noci, že se ponořila pod hladinu oceánu a nikdo už ji nikdy nespatřil. Legendy dali vzniknout mnoha spekulacím o její poloze, které vznikly před tisíciletími a trvají dodnes. Atlantida je největší archeologická záhada všech dob. Podle předpokladu mohla ležet někde od pobřeží Irska až k Azorským ostrovům, v širokém Atlantiku, dokonce až po Antarktidu. V nacistickém Německu mnozí věřili, že nadřazená árijská rasa jsou potomci lidí z Atlantidy. Heinrich Himmler, šéf gestapa, vyslal expedice do všech koutů světa, od Tibetu až po Grónsko, aby pátrali po této staré civilizaci. Zatímco pátrání po této legendě už stálo i mnohé životy, většina vědců si myslí, že nikdy neexistovala. Byla to jen legenda a je naprosto jasné, že takové věci se nedají brát doslova. Ale i další místa považovaná za pouhou fikci, podobně jako bájná Troja, byla nakonec objevena. Na konci 19. století vědci šokovali svět, když v nynějším Turecku vykopali město, které odpovídalo dochovaným starým řeckým popisům. Někteří proto stále věří, že tato bájná Atlantida čeká někde na mořském dně, až bude nalezena. Rozkoumáme propasti. Náš vědecký tým prověří teorii, že Atlantida byla ve skutečnosti metafora pro mínojskou Krétu. Mýtus by měl být prozkoumán do těch nejmenších detailů. Fakt, že mínojská kultura byla zničena během jediné noci, se stal základem legendy o Atlantidě. Členové expedice budou sonarem zkoumat dno Karibského moře, kde by měly být nalezeny lidmi vytvořené konstrukce. Tohle vypadá jako nějaké trosky budovy. Aby to zjistili, pokusí se získat vzorky z těchto ruin předpokládaných budov. Odebrané vzorky budou poslány do laboratoře k datování pomocí radioaktivního uhlíku. Tento stroj zpracuje vzorky uhlíku získané z pobřežních skal a my jejich atomy proměříme radiokarbonovou metodou.
Teorie, že Atlantida ležela v Karibském moři, pochází z roku 1920, kdy bylo předpovězeno, že bude nalezena u Bahamských ostrovů. Tam byla v roce 1969 v křištálově čisté vodě vyfotografována u ostrova Biminy podivná jako cesta vypadající stavba. Náš výzkum začne u těchto ostrovů asi 90 kilometrů na východ od Miami. Výzkum vede Greg Little. Věřím, že je to nezvratný důkaz o existenci Atlantidy. Abychom to ověřili, musíme se ponořit pod vodu. Na pobřeží nic nenajdeme. Tohle je mapa Bahamských ostrovů. Myslíme si, že tohle mohla být Atlantida. Prvním cílem je záhadné podvodní kamenné seskupení zvané Bimini Road, o kterém si myslíme, že to mohl být přístav. Bimini Road je asi 500 metrů dlouhá, což je velmi neobvyklé a je ve tvaru J, přesně jako vlnolam. Tak by mohl vypadat starodávný přístav. Přístavy byly budovány od počátku 13. století před Kristem starověkými kulturami. Vlnolamy byly často budovány na ochranu přístavu proti vlnám. Ze zhora má Bimini Road tvar právě takového je, jako u starých přístavů. A pravouhlé kameny a přímé linie svědčí o lidském výtvoru. Ale mnozí geologové jsou skeptičtí. Trvají na tom, že Bimini Road je přírodní útvar. První pohled na Bimini Road vás opravdu překvapí. Vypadá skutečně jako nějaký umělý útvar. Ale z mnoha důvodů vychází tato představa z mylného dojmu, že v přírodě vlastně nenacházíte rovné linie, ani pravidelně uspořádané útvary. Skutečnost je ale trochu jiná. Takové útvary najdete všude. Podívejte se třeba na krystaly nebo na různé formace čedičových útvarů. Členové týmu jsou přesvědčeni, že najdou důkazy o lidské činnosti. Budeme hledat vícevrstvé uspořádání kamenů, kameny na jiných kamenech. Budeme hledat pravouhlé opracované desky a kameny pod velkými bloky a jestli je najdeme, bude zřejmé, že je tak zpracovali lidé. Jsme přesvědčeni o tom, že je to lidmi vytvořená ochrana přístavu. Teď se připravují na první z celé série dalších potápění. Budeme hledat ostré pravouhlé hrany. Všechno, co vypadá tak, jako že to bylo zpracováno nářadím v rukách lidí. A když budeme mít velké štěstí, může to být i něco, co budeme schopni datovat karbonovou metodou. Velikost a tvary horní vrstvy kamenů vypadají jako lidský výtvor, ale výzkumníci musí jít dál do hloubky pro nezvratné důkazy lidské činnosti. Pak je tu objev. Nacházejí kruhový, jakoby ručně vyvrtaný kámen. Velký těžký kámen má uprostřed vyvrtaný kruhový otvor. Vypadá to jako staré kotvy Féničanů, které se podařilo najít ve Středozemním moři. Féničané používali takové kotvy v době 1500 let před Kristem.
Má to opravdu pár znaků, které hledáme. Především ten tvar a pak ta díra uprostřed. Musíme zjistit, jestli je přírodní nebo umělá a najít stopy po provazech. Tady se zdá, jako že tu byl do toho zaříznutý a tady taky. Tady můžete vidět místo, kde ležely provazy a byly k tomu kameni uvázané. Jsou tu dokonce po nich rýhy. Výzkumníci se zaměřují na jedno zvláštní místo. Tady u té díry se díváte na jakýsi druh stop, které svědčí o tom, že tu někdo používal něco, čím by se provrtal skrz. A tady můžete vidět, že to tu vypadá, jako by tam ten provaz vytvořil tu rýhu. To není nějaká deformace, kterou by vykousal nějaký živočich nebo nějaký druh malého parazita. Ale je tu problém s ověřením autenticity. Kdyby tady ten korál nebyl, bylo by toho vidět daleko víc. Podle bahamských zákonů na ochranu přírody nemůže být korál odstraněn. Přitom celý kámen je pokryt korály a to znamená, že ho nebudou moci prozkoumat. Teď se soustředují na hledání kamenů zakrytých pískem. Ty nejsou korály porostlé. To je lidmi vytvořené. Vydali jsme se do křišťálově čistých bahamských vod, abychom hledali stopy po letité záhadě zmizelého města bájné Atlantidy. První psaný záznam o Atlantidě pochází od řeckého filozofa Platóna z roku 350 před Kristem. Napsal, že Atlantida existovala 9000 let před jeho dobou. Ale Platón nespecifikoval, kde ležela. Pouze napsal, že to bylo za Herkulovými sloupy. Herkulovy sloupy jsou v dnešní době známy jako Gibraltar, který odděluje Španělsko od Maroka a spojuje Středozemní moře s Atlantickým oceánem. Ale za starých časů to bylo považováno za konec světa. Za hranici, kterou se jen málo kdo odvážil překročit. V roce 1600 spisovatel Sir Francis Bacon umístil Atlantidu do Ameriky a nazval ji utopií lidských vědomostí. V 19. století někteří učenci předpokládali, že Atlantida byla někde v Jižní Americe, stará civilizace spojená s majskou kulturou. Potom v roce 1882 Ignatius L. Donnelly publikoval pojednání Atlantida předpotopní svět a předpokládal, že veškerá známá civilizace pochází z Atlantidy. Rok 1940. Virginia Beach. Potom ve 20. století pronesl jeden muž překvapivé proroctví. Edgar Cayce. Říká se, že mohl ve stavu tranzu předpovídat budoucnost. Jeho následovníci věřili, že se skoro nikdy nemýlí. Cayce mluvil o ztraceném světě Atlantidy na více než 700 přednáškách. Na jedné z nich předpověděl přesný čas a místo, kde by mohla být objevena. Pozůstatky Atlantidy budou vyzdviženy v roce 68 nebo 69, nedaleko odtud. 1968. Bahamy. Potom v roce 1968 se biolog J. Manson Valentine potápěl u bahamských ostrovů a objevil tam obrovský, patrně uměle zhotovený útvar. Bimini Road. Mnozí uvěřili, že Atlantida byla konečně nalezena. Významný vědec tvrdí, že objevil ruiny ztraceného kontinentu Atlantidy. Vědecký tým teď ověřuje ideu, že Atlantida byla skutečnou civilizací.
Máme tady Platona, jednoho z největších starověkých učenců, který nám vypráví o neuvěřitelné civilizaci, která během jedné noci zmizela. Kostas Synolakis vede tento tým. Platón popisuje Atlantidu, která ležela za Herkulovými sloupy, a bere to jako poetické označení velmi daleké dálky svědomím, že tam se nikdo nikdy nepodívá. Za sloupy je tajemné místo. Začátek neznám. Mnozí berou doslova to, co Platón prohlásil o tom, co bylo za Herkulovými sloupy, a hledají Atlantidu právě tam. No a k tomu mohu jen říci, že jim přeji štěstí. Synolakis si myslí, že základem pověstí o Atlantidě byly ve skutečnosti dva řecké středomorské ostrovy vzdálené asi 110 kilometrů, ostrovy Santorini a Kréta. Pozůstatky po vysoce vyvinuté kultuře z let 1600 před Kristem zde byly nalezeny v roce 1931. Byla to takzvaná minojská kultura a podobnost s Platónovým popisem Atlantidy je v mnoha směrech opravdu podivuhodná. Atlantida byla popsána jako kruhově uspořádané území rozdělené vodou. Velice podobné ostrovu Santorini. Obě kultury měly umně vybudované paláce s tekoucí horkou a studenou vodou a s dokonalou ventilací. O obou se také říká, že měli pozoruhodné loďstvo. Měli obrovské loďstvo a jejich lodě v podstatě vládly mořím. Teď se vědci snaží dokázat, že tato kultura byla hlavní inspirací k Atlantidě. Spolupracovníkem Synolakise je geofyzik Stephen Ward. Společně budou hledat důkazy o tom, že Minojci byli zničeni v jediném dni. To, co Platón napsal, byl popis ideální společnosti a samozřejmě, když o takové společnosti mluvíte se svými studenty, jednou z otázek, kterou musíte vysvětlit, je to, pokud taková kultura existovala, proč neexistuje dál? Odpovědí na to je, že byla pravděpodobně zničena obrovskou přírodní katastrofou. Jedna část teorie je nespochybnitelná. Santorini byl v podstatě jednou obrovskou sopkou, která vybuchla asi roku 1600 před Kristem. Erupce byla 10x silnější než jakákoliv jiná v historické době. Byla asi 50 000x silnější než bomba svržená na Hirošimu. Vychrlilo to obrovské množství hornin a popela. Aby zjistili, kam se toto množství podělo, řeší všechny anomálie na mapě. Zkoumají vyvýšeniny mořského dna přímo kolem ostrova Santorini. První, co mi padlo do oka, když jsem se podíval na tu mapu, je tahle vyvýšenina. Je totiž o 200 metrů vyšší než její okolí. Je to masivní usazenina sedimentu. Když dojde k velké vulkanické erupci, vytvoří se kaldera, gigantická prohlubeň, ve které se jako v tomto případě okolí sopky propadne do moře. A když se propadá, vytváří obrovské vlny. Výbuch Santorini způsobil sesun hornin přes 200 metrů vysoký. Tato nádrž ukazuje, co se stane, když se svahy sopky propadnou do vody. Ukáže nám to obrovskou vlnu, kterou vyvolá sesuv půdy po úbočí. Když se kaldera propadá, svahy vulkánů se sesouvají do moře a to vyvolá obrovské vlny. Používá kousky mramoru, aby simuloval sesuv. Dopad vyvolá obrovskou vlnu a výsledkem je obrovská změna vodní hladiny na protějším břehu. Máte obrovskou masu, která se sesouvá po svahu, narazí na vodu, to vyvolá obrovskou vlnu a ta vlna se může šířit od Santorini až třeba po Krétu. V případě výbuchu na Santorini musela být vlna tsunami skutečně obrovská.
Tento záběr z indonéské tsunami z roku 2004 ukazuje sílu takových vln. Celé vesnice byly smeteny a 200 tisíc lidí přišlo o život. Experti předpokládají, že vlny vzniklé na Santorini byly nejméně 4x větší než ty, které zničily Indonésii. Dalším krokem je zjištění, zda mohly tyto obrovské vlny udeřit na Krétu vzdálenou přes 110 kilometrů. A pokud ano, jestli mohla tato masa vody zcela zničit mínojskou kulturu na Krétě. Protože to byla přímořská kultura, většina paláců a jiných budov byla přímo na pobřeží blízko vody. Tím byli také velmi zranitelní, protože byli velmi citliví na jakékoliv mořské záplavy nebo velké bouře. Bimini Road, místo podmořského výzkumu na severu ostrova Bimini na Bahamách. Na Bahamách nalezl expediční tým něco, co vypadá jako starověká kamenná kotva. A hledá důkaz o tom, že tyto velké kameny jsou zbytky starověkého přístavu. Zákon na ochranu korálových útesů jim výzkum stěžuje. Konečně nalézají menší kámen bez korálů, zaklíněný pod jiným větším. Vypadá jako ručně opracovaný. Je to pravoúhlý kvádr. Je rovný, hladce opracovaný. Vidíte, jasně opracovaný. Podívejte se na ty úhly. Je to něco, čemu se říká kamenný klín, ale tohle je vyrovnávací kámen, tady je jeho užší okraj. Ten užší okraj se podloží pod větší kámen. Podložíte ho a když ho potom zatloukáte palicí, tak zvedá ten větší a vyrovnává tak celkovou hladinu kamenů. Tohle je důkaz, že to byl přístav, že to bylo ve své době využíváno jako přístav. Neznamená to, že to byla Atlantida, ale byl tady přístav. Aby se zjistilo, jestli je to z Atlantidy, musí se provést karbonové datování. Tak pojď, je to kousek. Poslali vzorek z Bimini Road do Miami, do laboratoře vybavené na datování. My tady zkoumáme archeologické a geologické materiály, které byly vyzvednuty z nalezišť po celém světě. Podrobíme je sérii chemických reakcí, abychom získali radiouhlíkové komponenty nebo radioaktivní uhlík jako materiál na určení věku. Kamenný klín je zhotoven ze slepence, který se vytvořil, když moře pokleslo a sedimenty a zbytky mořských živočichů se slepily dohromady. Protože obsahuje zbytky malých živočichů, může laboratoř přesně určit, kdy se tento kámen vytvořil. Protože k datování potřebujeme jen několik miligramů, čistíme to, pokud to jde, a vše ostatní dáme pryč. Hornina je potom smáčena v kyselině solné a to jí z pevné látky promění v kysličník uhličitý. Teď to přeleju kyselinou a vytvoří se nám pěna. Tekutým dusíkem se pak kysličník uhličitý zmrazí do pevného skupenství. Vzorek je proměněn v grafit. Grafit je 100% uhlí, tak jsme z toho vyloučili všechno ostatní. Přístroj, který provádí datování, se nazývá akcelerátor hmotnostní spektrometr.
Tento přístroj použije uhlík, který jsme získali ze slepence, a prozkoumá jeho jednotlivé atomy. Vědecký tým tak bude schopen určit stáří kamenného klínu z Bimini Road a zjistí tak, jestli je dostatečně starý, aby mohl být součástí Atlantidy. Expediční tým se přesouvá na druhé místo potápění, kterému říká rectangles, to znamená obdélníky. Podle obrázků ze sonaru by na tom místě mohly být jakési útvary rozložené na mořském dně. Najdou-li důkaz o tom, že tyto útvary byly vybudovány, mohlo by to svědčit o tom, že tady na Bahamách byla zmizelá civilizace. Útvary podle sonaru leží asi 30 metrů pod hladinou. Hlavní pozoruhodností obdélníků, které jsou 30 metrů pod hladinou u Bimini, je to, že jsou přesně ve výšce, ve které byla hladina v letech 10 000 před Kristem. A jestli v té době existovala Atlantida, jak tvrdí Platón i Edgar Cayce, tak místo, kde máme hledat zbytky Atlantidy, je právě nad hladinou z let 10 000 před Kristem a je to tam, kde ty útvary jsou teď. Vědci souhlasí s tím, že hladina moří v letech 10 000 před Kristem byla asi o 33 metrů níž, než je teď. To by znamenalo, že ty obdélníkové útvary jsou asi 3 metry nad hladinou tehdejšího moře. Sonar ukazuje obdélníky asi tak 3 až 5 metrů široké. Tohle vypadá podle velikosti jako nějaké kamenné sklady, které si stavíte hned u břehu, protože když loď přiveze nějaký náklad, tak ho přeložíte a uskladníte na břehu v nějaké budově. Takže to je velmi slibné archeologické místo. Tým se bude potápět přímo v golfském proudu, který je tu velmi silný, rychlý a nebezpečný. Mohl by potápěče strhnout a odnést na širé moře do hlubokých vod Atlantiku. Golfský proud v tu všude proudí rychlostí 5 až 11 km za hodinu a může odnést prostě všechno. Za 400 metrů je tu hloubka 120 metrů a za 1,5 km už je rovnou dno Atlantiku. Jsme 600 metrů od místa potápění. 60 stupně na sever. Tým používá GPS-ku, aby našel přesné místo útvarů. Laura mi hlásí, kde jsme, než to najdeme, a já tu pak vyhodím kotvu. Ještě 30 metrů. Trochu víc vlevo. Tady je to, jsi tu. Používají svůj vlastní sonar, aby si potvrdili, že jsou na správném místě. Tohle je malý přenosný sonar. Získáte z něho v podstatě letecký snímek dna, nad kterým právě plujete. Za chvilku jsou vidět nějaké obdélníkové formace. Tamhle jsou nějaké obdélníky, vidíš to? Tady je to. A tamhle jsou další a další. Tady je to nejlepší. Potápěči se rozptýlili tak, aby pokryli větší území. Gregu, ozvi se prosím. Co se děje? Gregu, tady David. Co myslíš, jakou bychom měli zaujmout pozici? Měli byste plout kousek na jih od nás kvůli proudu a pak spustit kotvu. My pak poplaveme na jih od severního konce. Konec. Potápěči budou dokumentovat podivné útvary. Doufají, že provedou rozsáhlý průzkum obdélníků a natočí snímky pro pozdější průzkum a analýzy. Greg Little se přiblíží blíž ke dnu, aby měl bližší pohled. Protože se bude potýkat se silným proudem a ponoří se dost hluboko, bude mít Little vzduch jen na 20 minut. Chce je plně využít a tak dolů napřed pošle průzkumný modul s videokamerou.
Little bude na povrchu sledovat monitor, aby našel to nejlepší místo pro své ponoření. Zkus s tím trochu pohnout. Zkus se dostat do dobrého záběru a hledáme něco, co budeme moct prozkoumat. Stejně jako na Bimini Road hledají i tady nějakou známku po ručně opracovaném kamenu, který by potom blíže prozkoumali. Dobře. Útvar je skoro celý porostlý korály a bahamské zákony je zakazují odstraňovat. Ale videokamera z průzkumného modulu už nachází překvapující nový důkaz. Podívej, tady je něco, co vypadá jako zeď. Páni, to je. Průzkumný tým hledá v Karibiku a snaží se najít důkazy o ztracené Atlantidě. Ale mnozí lidé si myslí, že Atlantida je spíš mýtus než realita. Legenda, inspirovaná zničením dávné civilizace, známé jako mínojská kultura, pravděpodobně vlnou tsunami. Tsunami je série vln vyvolaná náhlým přesunem obrovského množství vody. Příčinou může být zemětřesení, výbuch podmořské sopky, sesun půdy nebo dokonce dopad asteroidu. Na širém moři jsou sotva viditelné, ale když se přiblíží k mělčinám při pobřeží, dosahují obrovských rozměrů a pak udeří ohromnou ničivou silou. Dávní lidé o nich věděli a báli se jich, ale nerozuměli tomu. Až do nedávna. Kostas Sinolakis je odborníkem na ničivou sílu tsunami. On a geofyzik Stephen Ward věří tomu, že taková obrovská vlna smetla Mínojce do moře. Tvrdí, že to bylo způsobeno erupcí na Santorini a následným sesuvem půdy do Egejského moře. Stalo se to, že všechen ten materiál nahromaděný na svazích sopky se otřásl a sesul se velkou rychlostí do vody. Řítil se rychlostí asi 80 metrů za sekundu. Sesuv půdy na Santorini se do vody zřítil rychlostí přes 350 km za hodinu. Vědci už brzy zjistí, jestli se tyto mohutné vlny dostaly až na Krétu. Na začátku byla ohromná, mohla být 100 metrů vysoká a potom čím dál, tím víc se zmenšovala. Rychlostí přes 450 km za hodinu se řítila na Mínojce. Pak zasáhla pobřeží Kréty. Když se dostala k pobřeží, byla podle mého modelu stále dost vysoká, asi 40 metrů. Tato počítačová simulace ukazuje, že pro každého na Krétě byla zničující. Zeď vody o výšce 40 metrů by převýšila i ty nejvyšší mínojské stavby. Jejich loďstvo bylo zdecimováno, pole zaplavena, budovy zničeny. Simulace dokazuje, že mohutné vlny vyvolané výbuchem Santorini mohly zničit mínojskou kulturu. Sinolakis a Ward jsou přesvědčeni, že Platón v době, kdy psal o Atlantidě, věděl o této události. Nepochybuji o tom, že Platón v té době věděl o této události a že to byla jedna z největších věcí, kterou poznal. A tak bylo zcela normální, že se o tom zmínil při popisu katastrof té doby. Expedice je na místě, kde jsou obdélníky, kousek na sever od Bimini. Hledá důkazy o tom, že tyto útvary jsou ruiny Atlantidy.
Voda při povrchu proudí na sever, tak vás to potáhne na hlubinu a trochu na západ. A to je přesně tam, kde najdete jeden z těch velkých bloků. Dobře, jsem připraven. Greg Little se ponořil. Proud je silný a rychlý. Potápěči využívají lano lodní kotvy, které je bezpečně dovede na mořské dno. 30 metrů hluboko je voda kalná a je sotva vidět. Ale vidí ty objekty pokryté korály a všímají si toho, že jsou rovnoměrně rozmístěné. Spočívají na nezarostlém mořském dnu a objevují se z ničeho nic. Potápěči hledají nějaký důkaz o tom, že tyto kameny byly opracovány ručně. Také tady jsou porostlé korály a hledání je obtížné. Kameny jsou moc velké, než aby mohly být vyneseny na povrch. Potápěči se rozestupují, aby pokryli větší oblast a mohli toto místo lépe prozkoumat. Na druhém konci jeden z potápěčů vše dokumentuje pro pozdější rozbor. Vypadá to tam tajuplně. Je to tam doslova jeden útvar, pak ploché dno a pak zase druhý útvar. Ale jsou zarostlé obrovským množstvím korálů. No to se konec konců dalo čekat, když jsou tam už tisíce let. Musí to být porostlé. Jsou tam některé zcela zřejmé pravouhlé bloky a desky. V některých místech je toho hodně, ale dá se to těžko rozpoznat. Je to tam moc zakalené, je to těžké poznat, jestli jsou to lidmi postavené zdi. Těžko říct, je to hodně těžké. V klidu pak znovu prohlížejí natočené snímky, aby měli jistotu, že něco v těch špatných podmínkách nepřehlédli a Greg Little zahlédne něco překvapivého. Podívej, ty hrany jsou tu dokonale rovné. To vypadá jako stavba. Zkoumáme legendu o zmizelém světě Atlantidy. Tento muž věří, že pověst o Atlantidě vznikla podle zničení Minojců. A tento výzkumník věří, že našel zcela nové důkazy, které by mohly potvrdit existenci Atlantidy na Bahamách. A tento vědec zkoumá něco, co se zdá být opracovaným kamenem, který byl vyzdvižen z Bimini Road. Získali jsme tenhle kamenný klín ze spodku Bimini Road a poslali jsme ho na radiouhlíkové datování. To je výsledek našeho pětidenního snažení. I když jsme dostali ten materiál, tak jsme ho zpracovali, až jsme z něj získali uhlík ve formě grafitu. Grafit jsme dali do akcelerátoru a provedli jsme naše měření, ze kterého jsme odvodili radiouhlíkový věk.
A ten věk byl stanoven na 3640 plus nebo minus 40 let od současnosti, to znamená 1500 až 1700 let před Kristem. To znamená, že ta skála se utvořila skoro o 8000 let později, než se předpokládá existence Atlantidy. Greg Little se svou expedicí pořídili také nové snímky z místa, kde se potápěli, kde jsou takzvané obdélníky. Vědí, že jsou na místě, které bylo v letech 10 000 před Kristem na břehu moře a teď je 30 metrů pod hladinou. Vyskytuje se tam na mořském dně několik jednotných útvarů. Už z ptačího pohledu se to jeví jako něco, co je hodně přesvědčivé. Teď si prohlížejí pořízené záběry. Mezi jednotlivými útvary je bílé písečné dno, je to vidět. Potvrzuje to, že objekty se tam objevují z ničeho nic. Na úplně holém pustém dně bez porostu. Jsou nadpozemsky rovné a pusté. Úplně rovné. Jsem okouzlena tím, co je tam písku a pak najednou z ničeho nic je tam ten útvar. Jen tak na písku a pak zase další a další, pravidelně rozmístěné. To nevypadá jako něco, co by vytvořila příroda. To je to? Najednou z ničeho nic? Ano, ano. Pak čtvrtý, pátý, šestý a podívejte. Co je to? To jste si nevšimli tam dole, to vypadá jako dokonalý pravý úhel. Je to záměrně takové, nebo to tak vypadá jako perfektně pravouhlé. A tady to vypadá jako další vrstva a tohle zase jako další. Aspoň to tak vypadá. A najednou to vidíme až na tom snímku. Viděli jste to, když jste to dělali? Když jste doslova poletovali okolo? Všimli jste si toho? Ano. A co, zapadá to do sebe? Zapadá, tohle jsou pravé uhly. Ano, je to pravouhlé. To, jak je to poskládané s přímými liniemi a pravým úhlem, i celkové pravidelné uspořádání potvrzuje, že tyto útvary jsou dílem lidských rukou. Podívejte se ještě na tohle, zastavte to, koukněte se na to. Tyhle kraje jsou tam perfektně rovné, je to dokonalý pravý úhel a vypadá to jako záměrně. V tom místě, jak je písek, jsou přesné pravé úhly. Jo, je to tak. Dá se v geologii vidět něco takového? Nevím. Je to dílo člověka? Víte, my rádi stavíme všechno pravidelně rozmístěné. Těžko říct. Dalším krokem pro tuto expedici je zajistit si zvláštní povolení, aby se mohli podívat pod povrch z korálu. Jen kámen nám nestačí. My potřebujeme najít nějakou konstrukci. Chceme najít zbytky skutečné budovy. Z nálezů, které byly učiněny na Bahamách, vyplývá, že Bimini Road je příliš mladá, než aby mohla být Atlantidou. Ale kamenný klín je silným důkazem, že je to lidské dílo. Mohlo by to být z dosud neobjevené civilizace. Možná od potomků lidí a Atlantidy. Obdélníkové útvary z míst nad mořskou hladinou z let 10 000 před Kristem by si zasloužily mnohem podrobnější průzkum na tomto novém místě. Není to konečný důkaz, ale je to to nejlepší, co jsme mohli najít, alespoň teď. A jestli se ukáže, že ty útvary jsou budovy a zdi, je to Atlantida. Vyrobil historii v roce 2010.